Tak, milí lví, já vás tady, je to vidět, pěkně vítám u mého výkladu. Máme tady tedy výklad na to, proč se nám určité věci stále vrací do života, proč se nám historie opakuje, proč vlastně se toto děje a chtěla jsem se podívat na to, co se bude dít. Já už jsem to tady takhle rozmíchala, protože už jsem to měla asi v půlce to video, nebo v začátku, kdy jsem techniku ještě neovládám, tak už jsem vám to takhle nechala nachystané, doufám, že se nezlobíte, ale už jsem to nechtěla dělat, takhle vám to bylo určeno po druhé v přímém přenosu, takže technická moje chyba, takže pojďme se na to podívat. Máte tady nachystané z těch tarotů jednak, proč se vám určité události vracejí, jo? Já už jsem vlastně mě přišlo mi to, že je to důležité i teď, co nás čeká za rok, že přichází rok, který bude rokem zúčtování, bude to karmický rok, kdy se bude lámat chleba, jak se říká, kdy vám konečně bude vracet vesmír to, co chcete. Takže chci mluvit i o těch myšlenkách, které vysíláme do vesmíru, ať už ty zlé, jo. Spíš vysílejte ty dobré myšlenky, vysílejte svá přání a ono vás vlastně vyslyší ten příští rok, ta karma a ten vesmír. Takže to jsem chtěla říct a ještě i to, jak pracujete, jo, máte tady tu královnu pentaklu, vy se umíte postarat o tu rodinu, tady vám byla dána i ta moudrost, jo, té královny, vidíte, že tam má tu svatozář, že opravdu je moudrá a díky tomu vlastně to jsou i ty vzorce třeba toho chování, které my máme, jednak geneticky, ale pak taky ovlivnění jsme výchovou, jsme ovlivněni vzděláním, vlastně i tím, kde žijeme, v jaké žijeme zemi, což si myslím, že jsme na tom ještě dobře, že jsou i hůř na tom mnohem, takže za tohle to musíme být vděční a tím jako to nemyslím tady zrovna nějak politicky, ale opravdu myslím na ty země třeba třetího světa, jo, takže takhle abychom využívali toho, co máme, toho, co můžeme mít, jo. Máte tady krásnou energii, tu moudrost, no a co potom ještě ty vzorce chování, to jsem říkala všechno. Rodiče vlastně, jo, nás ovlivňují i tím, že my máme jako vzor, oni nás provázejí dětstvím, jo, takže i toto, jo, všechno nás ovlivňuje a i to, jak se chováme a i ty určité situace se nám pak vrací třeba do života, protože zase se chováme tak, jak jsme se chovali. Jo? My to třeba za rok, za dva zase uděláme stejnou chybu, nebo ona to nemusí být úplně chyba. Jo? Prostě my to tak máme, třeba jste chtěli být dobří, někomu pomoct, on třeba si té pomoci ani nevážil, jo? Pak přijde zase za rok, zase chce, takže vy zase mu ji třeba dáte. Jo? To je vlastně takový příklad toho vzorce, toho chování, proč se tak chováme, že? Tak možná i ta naivita třeba naše občas, jo, že jsme, jo, jako naivní vůči těm a my jim chceme pomoci, ale věřte, že zase se vám to nějak dobrém vrátí. Tak, pak tady máte vlastně, jo, 6 pohárů, což tedy vidíte sami, jednak tu hladinu, tu vodu, jo, což představuje určité vzpomínky, nostalgie, i to dětství, vzpomínky na mládí. Může vám přijít teď vlastně i nějaký vztah, na který vy vzpomínáte, jo? Takže i se vám někdo může vrátit, jo? Třeba i zpřízněná duše může být tak. Takže i toto. No a pak tady máte krásnou kartu mága, který říká, že začněte využívat toho, že ty schopnosti máte, začněte dělat to, co vás baví, protože vy cokoliv budete chtít udělat, tak se vám bude dařit. K tomu zase ta 8, ta karma, jo? Takže využijte teď toho maximálně vlastně, s čím půjdeme do toho roku nového. Tak. Takže podívejme se teď tady na ty 3 hromádky. První hromádka je pro vztahy, druhá jsou finance,
Třetí máme na emoce, no a pak se ještě podívám na ty věcnější Lenormandky. Takže vy tady, co se týče těch vztahů, máte tady krásné, tedy podívejte si ty poháry, jo, že opravdu ty pocity, co se týče těch vztahů, tak vám vlastně budou přicházet, kdy v tom vztahu, třeba pokud jste ve vztahu, tak se to zlepší, jo, že budete opravdu, se vám splní přání, jo, že ten partner bude na vás myslet, jo, bude se vám věnovat, jo, bude opravdu třeba i vám naslouchat, jo. A pokud jste tedy ve vztahu a pokud ne, tak někdo takový vám přijde do cesty. Tak, pak tady máte krásný 10 pentaklů, to je spokojená rodina, jo, takže ta spokojenost celková. Tady je vidět ta vaše cesta, jo. Ono to může být představovat i tu cestu jednak v tom vztahu už třeba, jo, že jste ušli kus cesty, pokud jste teda, jo, a teď jste třeba se zastavili, jo, a teď si říkáte, jak dál, jo, jako čeká mě tam něco ještě, jo, nebo fakt jako jsem do toho vložila kus energie, hodně toho, jo, hodně své lásky a ono třeba furt nic, jo, takže teď třeba stojíte a říkáte si, jestli jak jako jít dál, jo, a ta cestička je tam vidět, jo, i to štěstí, ta láska, takže i myslím si, že to tady máme ještě dále, máte ho tam, jo, takže té lásky je tam dost. Kdo není ve vztahu, tak nějakou cestu jste prostě ušli a ten vztah konečně třeba i přijde, jo. Tak, no a tady je on, nebo ona může být také, jo, pokud se dívají muži, tak to je člověk opravdu, který je velmi bystrý, bych řekla, který má velmi dobré nápady, je chytrý, jo, takže, ale i to třeba, jak získat toho partnera, jo, i ta vlastně chytrost taková, jo, nebo i třeba nějaká pěkná náhoda, jo, něčím vám seslaná, třeba z hůry, takže tohle to všecko může ovlivnit to, že vy ho potkáte, toho nového partnera, no ale jinak si myslím, že to bude partner opravdu velmi teda o vás pečující, jo, že se s ním budete mít dobře. Tak, takže to máme tady z těch tarotů a teď se podíváme na ty Lenormandky. Takže pro lvy, tak. Takže milí lvi, jak ty vztahy. Tak. Tady jednak vidím to trápení už, jo. Sarkofág, já vám to tady tak rozložím ještě. Vidíte, přítel. Tady je i celkem to jde k těm tarotům, jo, i ta minulost, trošku zamrznutí třeba, nebo ustrnutí, třeba i v tom vztahu určité stagnace, tady vidím. Vám to tady jako kolem toho vztahu celkem, myslím si, že to úplně není jako pohoda zatím, jo, že vám není úplně jako nejlépe, že se trápíte, jo, ale tady to vidíte, jo, ten první řádek, jo, ty myšky, to jsou ty starosti, jo, tady třeba možná, že jste opustili nějaký vztah, jo, že opravdu vám to nedělalo dobře, co se týče té psychické stránky, jo, takže nějaké to opuštění toho vztahu, může tohle být i určitý klid, který jste si dali od vztahu, jo, že teď jste třeba byli delší dobu sami, jo, pokud jste v tom vztahu, tak opravdu, jak jsem říkala, ta stagnace. A potom tady krásné, teda jo, to už bych viděla na to, co teda vám přichází do toho života karmicky zase nějak, jo, nebo co opravdu můžeme ovlivnit i tím, hlavně tím svým chováním. Je tady vidět ten přítel, může to být zase přítel opravdu, kterého znáte, se kterým se potkáte, ale vy budete muset ven někam do přírody, jo, nebo opravdu víc si s přáteli, někam mezi lidi, kde třeba i těch lidí bude hodně, jo, že ty situace tam nějaké budou nepřehledné, kdy třeba fakt jako tam budete do sebe narážet, jo, tak třeba i nějaký festival mi to přijde, jo, nebo nějaká opravdu koncert nějaký třeba, jo, mi to přijde, že tady fakt jako ty lidi prostě do sebe naráží a tlačenice, jo,
obchodáky ani neříkám radši, tam jako asi ani já nevím, jestli vás to tam baví chodit, takže tam ale ti lidi, nevím, jestli už tak narážejí do sebe, no, když jsou nějaké výprodeje. Takže vy budete muset někam vyjít, jo? Vyjít ven, abyste tu lásku potkali, abyste se do sebe narazili, jo? A zase mi to tady přijde jako blesk z čistého nebe, že on vám by mohl přijít, jo? Že opravdu, jo, vidíte i tu opičku, jo? Že třeba nějaká náhoda, šťastná náhoda, že třeba, jak už jsem říkala o tom obchodáku, tak vidím tam ten pomeranč, jestli to vidíte, že ono už je to hodně ošoupané, tak třeba vám něco spadne, jo, třeba ten pomeranč a ten muž, ta osoba vám ho zvedne, jo, ten partner podá, jo, něco, pomůže, podá pomocnou ruku, jo, to byl takový příklad opravdu jenom. Tak, takže vám bude podána třeba ta pomocná ruka. Tak a vám tady do toho života přijde nějaká krásná životní, dá se říct láska, spřízněná duše třeba, kdy, jo, to je ten princ na bílém koni, vidíte, jak on tady jede, jo, takže pokud jste v tom vztahu, tak přijde takový nový, svěží závan, jo, v tom partnerství, kdy opravdu po 3 letech v tom vztahu je to tak, jako to s tím nikdo nic nenadělá, že už potom třeba úplně ty růžové brýle nám spadnou, jo, takže už víme, jaký ten partner je. My už prostě třeba i zrcadlíme se jako navzájem s tím chováním, jo, on i vy, jo, tak jak se třeba na sebe napojení, vy už se znáte dlouho, takže taková ta vzájemná blízkost, jo, a vy třeba víte, že to je ten vztah na celý život, akorát už vyprchala vlastně ta zamilovanost a tady je vidět nějaký nový, svěží jakoby závan, jo, v tom vztahu, jo, takže i to štěstí, ta radost, ta dlouhotrvající láska. No a pokud tedy nejste ve vztahu, tak to je, jak jsem říkala, jo, princ na bílém koni, potkáte se někde, jo. To samé i to chození do té přírody, tam jak jsem říkala, tak platí i pro ty vztahy, když jste ve vztahu, jo, že opravdu, abyste si někam vyšli, jo, a vemte ho třeba, kupte si wellness, jo, to mě ještě napadá. Takže toto máte, jo, máte ho tady, pokud jste sami, tak vám přijde, jo, protože vy jste duše, která si ho zaslouží, tady je to hodně o té karmě, mi jde ten výklad tak jako, jo, takže vy si ho zasloužíte, vy to víte a on vám přijde, jo, tak. Takže to je z těch, na ty vztahy, tak, teď se podíváme na ty finance a tady, jak jsem mluvila, podívejte, a jo, jsou 3. Tady jsou 4. Tak, finance. No, tady mi celkem na ty finance jde, že možná vy jste i o něco třeba i přišli. Zase bych řekla tím, jak jako vy jste dobří, vy pořád někomu věříte, vy mu zase půjčíte, jo, nebo důvěřivý k lidem, pozor na tu důvěřivost, jo, nepouštět se nikoho do bytu, to mě napadá. Nevěřte, jo, takovým třeba i jednak mailům, co otevřete v mailu, nebo co třeba do mobilu chodí, to je takové rychlé energie, toto je, jo, ty meče sebou nesou něco, co vás překvapí, jo, takže opravdu tady jednak i vám jde ta síla, já jsem vzala ty, ale to nevadí, tu sílu, jo, kdy vy budete mít dostatek, vy máte toho moudra hodně, vy budete umět spoutat ty zlé energie, ty špatné energie, které vám budou kolem těch financí kroužit, jo. Takže pozor třeba na takové ty ranní SMSky, jo, kdy jako napiš mi telefonní číslo, prosím tě, od přátele, jo, nějakého přítele z Messengeru, já jsem ztratil tvůj telefon, napiš mi ho, ne, na to pozor, jo, jako i teď se rozmnožilo to přihlašování, když si někam přihlašujete, uložte si opravdu tu adresu bankovní, jo, a to možná už víte, jenom mě to prostě teď napadlo k těm financím. Uložte si tu stránku té banky třeba na lištu, jo, pokud se přihlašujete, protože oni ti podvodníci opravdu udělají velmi podobné stránky a dají úplně jako první nahoru. Vy si nevšimnete a už jste tam, jo, a už jste bez těch peněz. Takže toto mě napadá.
I pokud se stalo, teď mně se stalo, že opravdu jsem se chtěla přihlásit jako vždy a přišla mi SMS-ka z jiného čísla telefonně úplně, jo, než třeba má ta společnost banka nebo Google, jo, tak přišla opravdu jiný úplně telefon, jo, a to číslo, jo, 6místné. Takže pozor, jo, taky jsem všecko vypla a zrestartovala, jo, tak dejte prosím na toto. Tak nějak mi to přichází tohle na mysl, že oni budou na ty finance jako fakt vám útočit, jo, že opravdu ten rok bude ve znamení toho, že ono se to rozdělí, jo, v tom roce 24, že dobro a zlo, jo, se bude separovat od sebe a každý dostane to, co zaslouží. No a krásné, tady máte jednak i spokojenost, jo, co se týče těch financí, vidíte i prostě vy se budete radovat, jo, takže krásné, spokojené pocity. Tak, to je vidět, nebo není to vidět, já už to nevidím. Jo, takže tady máte jednak ten vlastně obrácený svět vzhůru nohama. I to ustrnutí bych řekla na tom místě, že třeba jako, jednak i ty finance třeba vám můžou nějakým způsobem stagnovat, jo, že třeba zamrznou někde peníze, jo, nebo nebudete mít třeba ani chuť, jo, nějak jako se starat o ty finance, jo, nebo řeknete si, to už se mi dlouho tak nedařilo, jo, tak prostě už mě to třeba ani nebaví, furt se něco pokoušet, jo. A teď tady je vidět ten jiný úhel pohledu. On není teda vzhůru nohama, jo, tak jak bývá, ale on trošičku se vznáší, jo, nad tím, co má kolem sebe. Nevím, jestli to vidíte dobře. Jo, že i vy třeba opravdu povzneste se nad to, co třeba se vám nelíbí, co není tak, jak byste si mysleli, a trošku s nadhledem se na to podívejte, klidně si dejte tu pauzu, jo, jako levitujte, odpočívejte a vy zase tu sílu potom najdete, jo, tady jak se říká tu sílu, jo, tady je. Tak. Takže co se týče financí, myslím si, že to bude v pořádku, jenom si dávejte pozor. Tak, jo, a ještě vezmu ty Lenormandky, na to jsem tak málem tady zapomněla. Tak, takže pro lvy. Takže ty finance se podíváme, ale jo, dívejte, já ji tady nechám, ona tady chce být. Tak, krize víry, jo, dívejte, mi to i přijde trošičku, jo, že opravdu třeba vám někdo mohl i ublížit, jo, že třeba se vám fakt jako nechce zrovna už, jo, nějak moc jako se starat, jo, i toto tady může být, jo, že je taková beznaděj, otočení k tomu křížku, kdy vy jste zády, jo, můžou tady být i soudní spory nějaké. Takže tam, a máte tam patrona toho svatého Mikuláše, který teda už fakt není vidět, jo. Takže tak, co se týče těch financí, tak. No. Podívejte, ale krásné, jo. Takže co se týče financí, já si myslím, že vám opravdu přijde něco, co třeba nečekáte. Já to tady občas ukazuju toho čmeláčka, který není vidět, jo, který prostě neví, že on by neměl lítat, a on stejně lítá, protože je velký, má malé křídla, jo. Takže takové nějaké překvapení ještě vám přijde do života, kdy, jak jsem říkala, i třeba trošku s tou karmou to souvisí, ne trošku, ale hodně, kdy vám prostě se to vrátí konečně to dobro, jo, takže krásné, milé nějaké radosti budete mít, jo. Tak, takže to je k těm financím. No a teď se podívejme ještě na ty pocity. Tak, nevím, jestli je to vidět. Takže když se na to podívám, tak zase pocity chycení, lapení někde v pasti, jo, máte pocit, to je s tím trošku, mi to přijde, dívejte, 8 zase, karmické číslo, jo, pro vás, takže ať máte pocit, že třeba jste zrovna, jo, někde
i v těch pocitech, že třeba jako vám mohl někdo třeba i ublížit, jo? Že třeba se musíte nějak prostě někomu furt něco vysvětlovat, jo? To už vás taky nebaví, jo? Ten pocit té beznaděje, ale vězte, že tady tam je to víko nahoře, to se dá otevřít, takže vy se z toho určitě můžete dostat, jo? Takže tady máte hodně ty meče jsou tady, což je krásná energie, co se týče těch emocí, přináší vám tu bystrost, tu logické myšlení, jo? Tu vyřídilku vám přináší. Tak, co tady máme dále? Takže to je vidět, tady jste vy, ta vlastně královna taková, co sedí na tom trůně, jo? Kdy vy se budete umět postarat o tu rodinu. Tady je vidět to zabezpečení, dobré pocity, co se týče té rodiny, jo? Takže vy se o to postaráte, vy máte dost síly, budete jí mít, jo? Až bude třeba, tak vy prostě i těma emocema, jo? Že jako se budete cítit dobře. No a pak tady máte zase tu bystrost, vám nese tahle karta, zase čmeláček, jo? Takže po druhé, jo, to už je nějaké znamení, bych opravdu řekla, že mi to přijde, sám to tady opakuje, ten čmelák, takže nějaké překvapení, co vy nečekáte, nějaká radost, nějaké pěkné zprávy, co se týče i těch emocí, takže myslím si, že ty emoce budou v pořádku, že vy to díky těmto energiím zvládnete. Jinak já vám, milí lví, to je asi ode mě všechno. Já vám přeji krásný tedy ten karmický rok, to sklízení toho ovoce vám přijde. Já vám moc děkuji za váš čas, děkuji za všechny vaše komentáře, milé. Napište mi, co si o tom myslíte, co se vám vrací do života, budu ráda. Takže já věřím, že doufám, že se uvidíme u dalších mých výkladů a budu se na vás moc těšit.